Někteří studenti dostanou na brigádách třeba jenom 70 korun za hodinu. Pojďme zjistit, co si o tom myslí můj dnešní host. Začíná povídání s Katkou. Tentokrát je mým hostem Jan Trnka, lídr kandidátky Zelených v Plzeňském kraji, vědec, lékař a pedagog. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den, díky za pozvání. Mluví se o tom, že u nás v České republice jsou obecně nižší platy než třeba na západ od nás. A mě napadá, jestli to není tím, že vlastně ty podhodnocené pracovníky vychováváme už na brigádách, protože já třeba, když jsem začínala pracovat ještě při škole, tak člověk dostane třeba 60-70 korun na hodinu a tam se vlastně učí, kolik stojí jeho práce. Myslíte si, že by se to mělo nějak změnit? Já si myslím, že to, co hlavně se učí mladí lidé na brigádách, je, že vlastně si nemůžou moc říct a změnit svoje pracovní podmínky, protože samozřejmě ta jejich práce je velmi nejistá. A já si myslím, že s touhletou nejistotou, zejména u mladých lidí, čili nejistotou práce, je potřeba něco udělat. Uh-huh. A co se dá s tou nejistotou udělat z pozice státu? Především jde o regulaci tady těch krátkodobých zaměstnání, těch takzvaných flexibilních úvazků a podobně, protože ty jsou samozřejmě především výhodné pro zaměstnavatele, protože potom se můžou snadno zbavit své pracovní síly, když ji nepotřebují. A tady nastupuje určitě úkol státu, aby pomocí zákoníku práce upravil, aby tyhle ty nejisté pracovní úvazky mohly být třeba jenom na velmi krátkou dobu, anebo třeba pro některé části populace vůbec. Vy jako Zelení máte v programu zvýšení minimální mzdy. Mě by zajímalo, o kolik a případně z jakých prostředků? My si myslíme, že je důležité zvýšit minimální mzdu v prvním kroku na 16 000 korun. A ty prostředky samozřejmě, protože mluvíme o mzdách, tak přijdou od zaměstnavatelů, kteří budou muset těm nejhůře odměňovaným zaměstnancům a zaměstnankyním dávat víc peněz. Co se týče státního rozpočtu, tak tam to naopak bude znamenat spíše přínos, protože samozřejmě lidé s vyššími platy platí vyšší daně. Kteří státní zaměstnanci by podle vás měli dostat přidáno? Učitelky, učitelé, zdravotní sestry, nelékařský personál, sociální pracovníci a další výrazně podhodnocené skupiny, které ale vlastně všechny dělají naprosto zásadní činnosti pro to, aby naše společnost mohla fungovat. A vidíte nějaký důvod, proč právě tyhle profese jsou tak špatně placené? Jsou to profese, ve kterých ti pracovníci a pracovnice pečují o děti, o dospělé, o nemocné. A v naší společnosti péče je ohodnocována jako podřadná práce, jako práce, která je sice možná důležitá, ale nezaslouží si vysokou odměnu, tak nějak funguje sama od sebe. Měly by být stáže placené? Ano, měly, protože za práci má každý dostat zaplaceno. Jak dlouho bude ještě skladník vydělávat víc než učitel na základní škole? Pokud my Zelení to budeme v parlamentu moci ovlivnit, tak už dlouho ne. My chceme, aby učitelé a učitelky vydělávali tolik jako jiní vysokoškolsky vzdělaní zaměstnanci a zaměstnankyně. Proč muži a ženy za stejnou práci dostávají rozdílnou odměnu? Je to hlavně proto, že v naší společnosti ženy mají horší postavení než muži a to musíme změnit. Jak se stavíte k rozdílům v odměňování žen a mužů? Stále je ten rozdíl kolem 20% a nějak se to nemění v posledních letech. Myslím si, že ta řešení určitě musí být na mnoha různých úrovních, ať už je to například lepší úprava mateřské dovolené a potom návratu zpátky do práce. Samozřejmě předpisy, které říkají, že za stejnou práci musí muž či žena dostat stejný plat a podobně. Uhum. Napadá mě, jestli třeba vidíte nějakou inspiraci v zahraničí? V zahraničí těch způsobů, jak se s tím vyrovnat, je mnoho různých. V některých zemích prostě fungují zákony, které říkají, že takhle to musí být, existují kontroly, které to sledují. Ale jak říkám, vlastně to, co se zjišťuje v průběhu snahy narovnat tuhletu nerovnost, je, že ta opatření musí být mnohem širší a netýkají se jenom čistě těch platů. Týkají se dostupnosti školek, jeslí, týkají se daňových zákonů a dalších. Já moc děkuju, že jste dneska přišel ke mně na návštěvu. A já děkuju, že jsme si mohli popovídat.
Jestli se vám povídání s Katkou líbí, podívejte se i na další videa. Taky se můžete přihlásit k odběru, aby vám nic neuniklo. Čeká nás totiž spoustu dalších témat a mnoho zajímavých hostů. Těším se na viděnou a prosím, nezapomeňte přijít k volbám.